Reklamním poutačům umístěným na přívěsných vozících na veřejně přístupných místech je v Hradci Králové konec. Rozhodla o tom rada města. Na tuto reklamu si často stěžují občané, ale i obchodníci. Jedná se o reklamu umístěnou na přívěsných vozících, na veřejně přístupných místech, to znamená na chodnících, na náměstích, v parcích, na zeleni. Město k tomuto nařízení, které schválilo, přistoupilo z toho důvodu jednak dopravního, to znamená, že ty reklamy jakýmsi způsobem i by mohly vadit bezpečnosti dopravního provozu a samozřejmě i z důvodu toho, že nechceme, aby se z města stalo odkladiště těchto přívěsných vozíků s reklamami nebo s konstrukcemi, na kterých je reklama umístěna. Poutače umístěné na přívěsných vozících u vozovek navíc často činí velkou potíž i řidičům. Výhrady proti tomuto způsobu reklamy má i policie. Jakékoliv odpoutávání pozornosti během jízdy jednoznačně podle policistů může negativně ovlivnit pozornost jak řidiče, tak také cyklisty. Samozřejmě riziko je pak mnohem vyšší, když tyto poutače jsou umístěny v blízkosti křižovatek, kde mohou i ovlivňovat negativně výhled do této křižovatky, což je třeba u fakultní nemocnice v Hradci Králové. Radnice věří, že provozovatele tyto reklamní poutače na vozících včas odstraní v souladu s nově přijatým opatřením. Pokud se tak nestane, mohou být sankcionováni.